řídí motoru a dneska to bude, co jsem si vyrobila na Den země. A když taky mě na kartě Karolínka. Karča. Ahoj. A já už to začnu zpátky na lišku. Tak si jdeme na to. Takže tady mám první zajíčka, že vám budu říkat, jak jsme to vyráběli, abyste tak mohli vyrobit, abyste mohli se inspirovat. Takže takovýhle zajíčka, tak já si mám kruh zezadu, takovýhle zajíčka jsme si vyrobili ze stalíře, z papírovýho. Pak jsme si vybarvili takovouhle, jak se to jmenuje? Jakoby takovouhle. Část jsme se vybarvili. No, jak to byla taková ta promen, nebo prostě tak to poznáte. No prostě tohle, no, jsme prostě celý vybarvili tu půlku. Pak jsme si vyšili a namalovali uši. A pak jsme si namalovali na obličej a je to. Tady to mě fakt nejvíc bavilo asi. Je, já jsem zapomněla, že když to bude do stejného místa, bude to bolet dvakrát tolik, promění, Gore. Když tak mám ještě jednou pekelnou výzvu. Já jsem vám ale zapomněl jsme vypnout počítač. Takže další robek je tady talent beruška, akorát že s toustem musím mít hodně trpělivosti. Takže to úplně moc nebylo, ale jako OK. Ale teda mega se mi líbí. Akorát že tady se mi nepovedlo, protože to mělo být tak. Můžu k tomu když tak ještě něco říct? Být jenom tak zdeprostřed. No, že takhle jakoby tady s těma šněrováckama jsme dělali takovou kytičku, ale Liško ji nedělala. Já jsem ji nedělala, protože jsem neměla čas. Takže ta beruška si dělá, takže si uděláte nějaký kruh, jak chcete velký. Pak se vezmete takový len z proužky, aby to stačilo, když to přehnete a ještě takhle tady. Nechcete vidět nějak tam. Abyste takhle se ještě to mohli ohnout. Takže musíte si to naměřit, tak jenom se to přehýbá. Když jste to přehli sem, tak to přehli sem, jo? A museli jste tam nechat místo na hlavičku, protože to je celkem velká. A pak jste si udělali kytičky, jakože tečky. A pak jste si jenom vystřelili obličej a namalovali oči. A nalepili. Když tak to je udělaný ta více pistolí, ten obličej. Aby to tam samozřejmě drželo. Třetí výrobek. Takže třetí výrobek je tady ten čap, to měla naše třída. To je taky z těch talířků papírových. No. Takže to jste si přehli na půl, ten talířek, jak takhle jste si to přehli. Takhle se to ustřihli. Pak jste takhle ještě přehli, takto. A nastřihli jste tady a tady u křídla. Jakože tady u toho krvýho třepátýho, nebo jak to mám říct. Pak jste si udělali čápa. Vystřihli, pak jste si udělali zobáček. Pak jste si ťupli prstem takhle na oko. Dali jste to tam, dělali to tam nebo takhle, aby to prostě hlavu měl. Prostě byla vystrčena. A pak jste jenom takhle sťupkovali prstem či a nebo ubrouskem. No. Takže to líp vypadalo prstem. Tím prstem, no. Jsem to taky teda dělala prstem. Takže tahle vypadá. Čap. Výrobek. Další. Takže tady tohle jsme vyráběli v dílně. Je to stromeček. Ten se mi dobře dělal, ten prostě byl dobrý a ještě mám jenom co říct, jenom pak se řadím od nejtěžšího po nejlehčí a ještě co mě nejvíc bavilo a tak. Takže tady ten stromeček, to jsme dělali v dílně, protože nám dali dříko, to jsme si museli ušmergovat, nebo nevím, jak se to řekne. Prostě šmirglem jsme to museli, aby tam nebyly žádný třísky. Pak jsme si naťukali hřebíky kladivem velkým a pak jsme si namotali jenom tady tu látku. Bavlnu nebo. Takže jsme to zamotali a pak tady nám udělali uzel. A ještě se zapomněla, museli jste si obkreslit stromeček. Takže tady to je stromeček. Tady se zadotám nic fakt není, jenom třeba.
Výrobek, další. Pak skvěhalejte, co to je tady toto. Velikonoční. Nebo patří to taky k Velikonocům? Je to mrkev. Mrkev. Tady to se mi tak nepovedlo, jo. Takže byste si museli namalovat na oranžovou nohu a obtisknout si to na papír. Pak až vám to uschlo, tak jste si nalepili, takhle jste si to střídali, světle zelená, tmavě zelená a takhle jste si to střídali, až vám, jo, ještě jste si museli takhle vstřihnout nohu, až vám to uschlo, tak jste si to mohli vzít. Takže to je, takže tady ten mrkev. Výrobek další. Takže tady to je monster, neboli příšera. A to jsme si udělali, takže jsme si vzali ručko, ta božský voní. Jo, božský krásně voní, no. Pak jsme si vzali, jak to jmenuje? Bavlnku. Když byl začátek, takže nám to udělali izolepou, nám to tam dali. A jenom jsme si motali, jak to chceme tlustě, jako barvu. Pak jsme si takhle tady zadělali, když to mám moc dlouhý. Pak jsme si nalepili pířička a pak jsme si nalepili kolekcema ok, protože to jsou monstry, tam byly příšery. Takže to je příšerka. Další výrobek. My se mluváme, ale další výrobek není a teďka to seřadím, co bylo od nejlehčího po nejtěžší. První nejlehčí byl ten zajíček, takže toho dáváme tak, můžeš když taky takhle stát, tak radši ty už se musí trochu ohnout. Takže první byl zajíček. Pak nevím, jestli prvně dám mrkev, anebo toho. Aspoň dám mrkev, nebo a pak čápa. Monster, no to bylo taky celkem lehký. To nevím, to bude asi stejně někde tady s tímhle, takže to nevím. Pak tady toto. A pak. Takže tady vidíte od nejlehčího. Od nejlehčího po nejtěžší. Zajíček, mrkývka, monster, čáp, stromeček, beruška. Já mám si, že to nejbude zaostěný. Takže tady to bylo prostě s něma takhle dohromady, protože to jsem fakt nemohla se zřadit. Tak teďka, co mě nejvíc bavilo? Takže asi nejvíc mě bavilo ten zajíček. Zajíček mě nejvíc bavil, pak mě bavil takhle stromeček. Tady tento stromeček. No, monstrné. Pak mě bavila mrkev. Teďka mám drama mezi čápem a monster. Teda asi na stejné místo. Budu muset, protože vůbec nevím, kam se mě víc bavilo, co mě víc bavilo. Tak Eliško, co pak tě víc bavilo? Čáp nebo monster? Trám asi úplně na to stejné místo a tady to mi nevím, co bylo. A zase to je strašně hezký teda. A tady to už bude končit, protože nám běží čas. A tak. Takže já doufám, že se vám tady toto video líbilo. Tak dejte like, odběr, nebo koment a sdílejte a těším se u dalšího videa. Čau!